Hezký večer. Já tohle video natáčím u zapadajícího slunce, tak je možné, že vám budu tmavnout před očima. Každopádně jsem chtěla vzít sem dneska jeden e-mail, který jsem dostala během letošního roku, a kde je i dotaz na záchranu manželství. A než začnu odpovídat, tak vám přečtu celý ten příběh, který je z mého pohledu velmi krásný, velmi hluboký a ukazuje i o hlubokém citu a takové pokoře. Ten e-mail mi napsal muž a on popisuje manželství, které má se svou ženou a oběma je přes 50 let a jsou spolu již více než 30 let. A ten muž mi píše, že má zakoupené ode mě dva programy, jak uspokojit ženu a škola šťastného partnerství. A píše mi, nejdříve vám povím svůj příběh a proč jsem vůbec tyto programy zakoupil. Jak jsem již napsal, 30 let jsme měli z mého pohledu vcelku spokojené manželství. Máme dvě již dospělé děti. Ze začátku vztahu náš intimní život byl vcelku bez problému. Nějaký čas po porodu druhého dítěte žena přestala mít zájem o sex. Ze začátku mě to hrozně trápilo, postupem času jsem se s tím naučil žít. Myslel jsem si, že to tak musí být. Sex byl potom v té době jednou, maximálně dvakrát do měsíce. Vše takto fungovalo až do loňského léta. Najednou z ničeho nic mi žena řekla, ať jdeme od sebe. Bez varování. Vůbec jsem nechápal. No, předcházelo tomu mé odmítnutí letět na dražší dovolenou, jelikož jsme v tu chvíli neměli momentálně dost finančních prostředků. Prý to byla poslední kapka. Tvrdila mi, že nikoho nemá. Od dětí jsem se dozvěděl, že manželka často brečí. Odstěhovala se ze společné ložnice. Navštívil jsem její praktickou lékařku a ta mi řekla, ať na nic nečekám a ženu přivedu. Moc jsem tomu nevěřil, že bych ženu přesvědčil. Povedlo se. A lékařka předepsala manželce léky proti depresi. Už po pár dnech jsem viděl na manželce lepší náladu, jenže asi po 14 dnech přestala tyto léky užívat, že prý nebude do sebe brát všelijaké sajrajty a že se z toho dostane sama. Nikdy neřekla, že je ráda, že jsem s ní nebo něco takového. Já však stále cítil, jak je ke mně úplně odtažitá. Nekomunikovala se mnou skoro vůbec. Až jsem se snížil k tomu, že jsem se jí podíval do mobilu. Po nějakém pátrání jsem jí přišel na nevěru. Neudělal jsem jí žádnou scénu ani tomu pánovi, jako jsem jí to dovolil a chtěl získat čas na vyřešení. Vyřešilo se to samo, pán nechtěl rozbíjet naše manželství a našel si jinou paní. Manželka mi říkala, že jí zkazil kus života. Oklepala se a divné chování se začalo pomalu opakovat cirka po 14 dnech. Opět se mi objevil nový flirt, který už trošku prý rozvíjela při tom předchozím vztahu. Přišel jsem na to ještě v začátku a sex s tímto pánem prý ještě neproběhl. Opět to pán ukončil, když zjistil, že vím. Myslím, že jsem tolerantní člověk, takovéto věci se zkrátka v životě stávají, i když celý život jsem žil v přesvědčení, že k tomu mám větší sklony já. Manželce jsem to řekl a odpustil jsem jí to. Tak to byl v kostce náš příběh. Manželka říká, že s tím prvním to bylo proto, že nikdy neskusila jiného, že to chtěla ještě zkusit s tím druhým a že jsem jí to překazil, že zkrátka chce zkusit jiného muže. Dokonce tuhle mi sedla na klín a svěřila se mi, že jí jiný penis chybí. I když to prý zatím udělala jen jednou a poprvé, že neví, co s tím, bojí se, aby se jí to nezalíbilo. Podle manželky si mám najít také nějakou ženskou a bude to prý dobré. Na druhou stranu, po objevení toho prvního vztahu se mezi námi zlepšil sex o 300%. Zažíval jsem s ní, co snad ještě nikdy jsem neprožil. Sex jsme měli třikrát v týdnu, dokážeme se spolu domluvit a dokážeme spolu mluvit naprosto o všeličem. Já si také uvědomil, jak snadné by bylo ženu ztratit. A tak dělám věci, které jsem dříve nedělal. Nosím mi květiny jednou za týden, připravuju jí snídaní a tak dále. Místo, aby mi občas řekla, že je ráda, tak mi řekne, ať na ní netlačím, že se musí srovnat sama. Já hlavně o ní bojuji před těmi ostatními, nechci jí ztratit. Vidím, a ona sama to také říká, že to má v těchto věcech v hlavě trochu pomatené a sama neví pořádně, co chce. Část mozku jí říká, že to není dobré toto dělat a druhá část jí říká, udělej.
Říká mi, že sex s těmi ostatními vždy bude pro ní krásnější a milejší, protože oni ji nikdy neuvidí naštvanou, mrzutou, při menstruaci, neupravenou a tak dále. Nechce se prý se mnou rozvádět, já s ní také ne, mám ji velice rád celou dobu, co ji znám. Rád bych ji lépe uspokojil v sexu, aby neměla potřebu jiného penisu. Avšak jsem momentálně bez nápadů, jak z toho ven. Manželky návrh, ať si každý najdeme milence a milenku, se mi nezamlouvá vůbec, protože z dlouhodobého hlediska to přeci nemůže fungovat. Manželka začala nadměrně používat sociální sítě, i když od té doby, co spolu velice hodně mluvíme, používání mobilu v mé přítomnosti omezuje, což považuji také za veliký posun k lepšímu. Vrátila se ke mně do jedné postele. Spíme spolu každou noc. Jinak manželka sama uznává, že není správné, jak přemýšlí a touží jednat, že mi s tím ubližuje, nedokáže si však pomoci. Jak sama říká, nechce, aby se z ní stala lehká děva. Vím, že se vám takovéto příběhy opakují, jsou asi velice podobné. Manželku k vám na víkendový retreat pro páry vůbec nedostanu. Ukázal se mi některá zakoupená videa, shledla vždy celé video, nikdy neřekla, že by chtěla vidět další, anebo aby na dané téma rozpoutala debatu. Děkuji za váš čas čtením tohoto e-mailu. Naše etapy našeho manželství za poslední 3/4 roku. Úplné odcizení a odstěhování se ze společné ložnice z pohledu manželky, můj boj o navrácení zpět mojí ženy, opětovná komunikace, zlepšený sex a intimní chvilky, pomalý návrat ke stavu před první depresí, soužití opět bez doteku a sexu, když manželku začnu hladit, říká, že jí z toho brní nohy. Vaše programy mi přinesly uvědomění si rozdílného myšlení a chování ženy a muže, uvědomění si, že o vztah je nutné pečovat po celou dobu, lepší pochopení chování ženy, možnost slepení pošramoceného vztahu, bohužel musí chtít oba dva, jeden sám bez částečné pomoci toho druhého to asi těžko zvládne, a lepší přístup k vzájemné toleranci. Bohužel nedokážu manželce vysvětlit, aby si shlédla více vašich videí. Ono toto zkrátka neuznává. A nebo jí to nedokážu vysvětlit, že i naše manželská krize má asi řešení. Ale musí jí chtít oba dva. A tak to byl dlouhý příběh, ale jak říkám, je to příběh, se kterým dokážeme velmi snadno cítit a opravdu jsou to příběhy, které život píše. A přestože v tom mailu není konkrétní otázka, tak tam mezi řádky čtu tu otázku, jak by se s danou situací dalo zacházet. A tak jsem chtěla říct pár slov k té dynamice, kterou já bych četla v tom kontextu toho příběhu. A je to na obecné rovině, takže pokud to bude sednout na tenhle konkrétní vztah, je těžko říct, ale pravděpodobně to bude sednout na mnohé vztahy, které mohly třeba projít nějakou podobnou dynamikou. A jedna věc, ke které v těch dlouhodobých vztazích dochází, pokud si nedáme pozor a nepečujeme o ten vztah za pochodu, a to se často nestane, protože v tom životě žijeme své životy, staráme se o děti, chodíme do práce, zařizujeme, organizujeme a tak dále. A někdy právě ta doba, když už ty děti vylétnou z hnízda, je i obdobím toho druhého nádechu. A my si říkáme, aha, tak co teď? Co teď dál v tom životě? A možná tam přijde i taková touha zažít ještě něco, co s námi zalomcuje, co v nás probudí tu vášeň k životu, co se nás hluboce dotkne, co opravdu jako zatřese námi a oživí nás tím nejlepším možným způsobem. A někdy tu touhu po životě můžeme hledat i v nějakém novém vztahu, kde se může stát, že najednou se cítíme krásně, najednou je tam ten svěží vítr, najednou je tam to chvění, které jsme třeba zažívali kdysi dávno v životě. A navíc bych chtěla říct, že ty dlouhodobé vztahy jsou křehké vůči možným zraněním na duši, ke kterým v průběhu té doby mohlo dojít. Protože jeden a druhý něco neřekli, protože jsme něco spolkli, protože jsme se spokojili s něčím, co nám úplně nebylo po srsti. Ale tak jsme to v sobě jako udusili, ututlali. A tohle všechno způsobuje v průběhu doby odcizení.
způsobuje to určité uzavření se a to, že jeden s druhým potom nedokážeme tak otevřeně být, jak bychom si přáli. A často si toho ani nevšimneme, že jsme se uzavřeli a v tom životě to vypadá tak, že jenom máme pocit, že už mezi námi nic není. Ten pocit v tom vztahu je, ten náš vztah už se nějak vyprázdnil, už nic necítím. Ale to už nic necítím, ono tomu velmi často předcházelo dávání svých pocitů stranou, nevyjadřování toho, co mě bolí, nevyjadřování toho, co mě baví a i co mě vadí. To, že jsme nešli za svými sny a i to, že jsme nekomunikovali už rovnou to, co nás bolí, anebo komunikovali a nebylo to vyslyšeno. A v tomhle odcizení my si pak můžeme říkat, ha, už nás nic nespojuje. A nebo nám chybí ta určitá jiskra v intimním životě, protože ty nástroje, které dostáváme do života, co se týká určitého sexuálního vzdělání, nebo spíš nedovzdělání z mého pohledu, v tom společenském měřítku sexuální výchovy ve škole nebo od rodičů, většině lidem rodiče nikdy nic neřekli, co se týká sexu, nic moc užitečného. A tak zůstáváme takový hození do vody, co se týká intimního života a často nám chybí hlubší porozumění svojí vlastní sexualitě, partnerově nebo partnerčině sexualitě. Chybí nám schopnost svobodně a otevřeně a uvolněně komunikovat o svých potřebách, o svých hranicích. A to všechno v životě potom může naskládat takové bolesti. Jako třeba i situace, kterou popisoval muž, který mi psal ten e-mail, že po sexu, po druhém porodu jsme se ženou přestali spát. A já jsem si myslela, že to tak teda musí být. A evidentně se o tom moc nemluvilo, a nebo vůbec nemluvilo. Tak to je, myslím si, docela častý případ ve velmi mnoha vztazích a je to velmi bolestná zkušenost. A já bych k tomu chtěla říct, že i tato zranění a tyto bolesti lze znovu léčit, ideálně, když chtějí oba dva. A tak bych řekla pár slov k tomu, co dělat. A je skvělé, když tomu oba dva jsou nakloněni a mají pocit, že by stálo za to tomu vztahu ještě dát šanci a zahojit ta zranění toho odstupu a nedostatečného propojení, určitého odcizení v tom každodenním i intimním životě. A pak řeknu pár slov i k tomu, co by se dalo dělat, když tím aktivním partnerem je jenom ten jeden a ten druhý, ten vztah už třeba tak nějak vzdal a už do toho nechce moc dávat nové energie, tak co to vlastně znamená, jaká dynamika zatím může být. Když chtějí oba dva, tak je opravdu, co velmi ze srdce doporučuju jako takový rychlý nástroj změny, je víkendový živý retreat pro páry, kde ve velmi intenzivním a krátkém programu ten vztah může projít takovým třeskem znovuzrození, kdy v té zahuštěné podobě společného víkendu páry mají šanci projít zkušenosti, které je velmi intenzivním způsobem zbližují. A pokud mezi nimi jsou věci, které odcizily, tak ty se právě pročisťují a současně ty páry získávají nejenom nástroje, ale i rovnou na místě zkušenosti, jak lze ten odstup a odcizení překlenout. Jak i překlenout takové to nic necítím, už s tebou nechci nic mít, už spolu žijeme jako dva kamarádi a nic na tom nechci měnit. Protože většinou za tímhle stavem jsou nějaké dlouhodobě nesené bolesti, které, když se vyčistí, tak je to jako když vyčistíme starou ránu, která potřebuje vyčistit a tak se do toho hrábne, ono to bolí, ale pročistí se to a díky tomu tam může dojít k hojení a i zahojení. A tímhle způsobem pak ve vztahu vzniká nový život. Někdy právě ta snaha vzkřísit intimní život skrze nějaké techniky nefunguje. Právě proto, že v tom vztahu mohou být dlouhodobá duševní zranění. A je to ta duše, která se zavřela. To není, ta sexualita není jenom o sexu, ta sexualita není jenom o tom, stojí mi, nestojí mi, není o sexuálním výkonu, není jenom o té schopnosti dosáhnout orgasmus jako takový, stimulovat se a vzrušit se.
Ale tou další důležitou částí naší sexuality je oblast srdce. A my, abychom se cítili vyživení tím společným intimním životem, tak my potřebujeme zapojit pohlaví i srdce. A jedno nefunguje bez druhého pořádně. A proto i třeba to, že nám chybí ta chuť do sexu, nebo že nejsme dostatečně vzrušení, souvisí často i s uzavřenou oblastí srdce na jedné nebo na druhé straně. A my potřebujeme, aby obě strany byly otevřené, aby byla otevřena obě srdce. A právě když tohle dokážeme a otevřeme se i té staré dlouhodobě potlačované bolesti a dovolíme jí, aby šla ven, dovolíme si ji sdílet, dovolíme si být nazí v tom našem duševním prožívání, tak se můžeme znovu setkat v té oblasti srdce a duše a to začne vyživovat i naší sexualitu. Najednou jako by se i probudí ta naše pohlaví a my získáváme znovu cit a energii i v té intimní oblasti. A to je velmi důležité vědět, protože často ty návody na dobrý sex se drží jako návodů na tělo a je velmi užitečné znát tělo partnera nebo partnerky, ale není to všechno. A my potřebujeme živit i naší duši a naše srdce. Naše zranění nás zavírají a to, když si dovolíme otevřít i staré rány a s určitou křehkostí a zranitelností je prožít, procítit a pročistit, tak se ruku v ruce začne oživovat i naše tělo. Další věc, která je důležitá, zejména v dlouhodobých vztazích a zejména potom už i v určitém věku, kdy už v těch tělech nemáme tolik takové té jako horké, dynamické vášně, ale naše těla jsou v jiném rozpoložení a my potřebujeme objevovat sexualitu, která je taková klidnější, ale to neznamená, že by nebyla intenzivní a ona je velmi, velmi hluboká. A to je kontext, kterému říkáme vědomé milování, taky na kurzech anebo v online programu, o kterém i pisatel psal, Škola šťastného partnerství, ten program se teď už jmenuje Tajemství šťastného vztahu, tak i tam velmi, velmi dopodrobna popisuju principy vědomého milování. A ať už je to na kurzu nebo doma, tak vy na základě toho popisu získáváte návod, jak na kurzu v soukromí toho pokoje hotelového, kde se koná kurz, anebo když jste doma a posloucháte ten program doma, tak zase v soukromí svého vlastního života máte příležitost zapojovat ty techniky, nebo spíš principy než techniky, bych řekla, do svého života. A je to něco, co pomáhá probudit sexualitu velmi nádherným způsobem. Často právě i po té mnohaleté sexuální absenci, nebo když to není absence, tak takové nedovyživení. A slyšela jsem spoustu párů, kteří spolu byli těch 30 plus let a říkali, takové milování, my jsme ani nevěděli, že existuje. To tady zmiňuji jako novou perspektivu pro ty z vás, kdo si myslíte, že třeba po 50, 60 letech vám ten intimní život tak nějak končí. No tak v žádném případě vykončit neměl, to je ohromný omyl a vy naopak můžete objevovat novou etapu svého sexuálního života, která může být velmi, velmi, velmi živá. Také bych chtěla říct, že v dlouhodobých vztazích pochopitelně my za ten život se tak měníme, my procházíme tolik různých období a je přirozené, že v té dlouhé době někdy ten jeden, někdy druhý partner prochází takovým, řekněme, jako emočním údolím svého života, kdy přichází pocit deprese, nechuti do života, určité beznaděje nebo pocit prázdnoty. A někdy to může být právě i ta doba, aha, děti odešly, tak co nám to tady v tom životě teďka jako zůstalo a mezi sebou už nic moc nemáme, sex nestojí za moc a já chci ale žít a tohle zažívá mnoho žen i mužů v dlouhodobých vztazích. Je to ohromná touha po životě a vášni a je z mého pohledu omyl myslet si, že ten život a vášeň nemůžete zažívat v tom dlouhodobém vztahu, protože jsem byla svědkem mnoha partnerství, kde i po tolika letech, kdy
v podstatě oba už házeli flintu do života, se objevila nová jiskra, nový životní proud a vlastně o to krásnější, o to bohatší, že spolu ti dva strávili doslova celý život. A to je něco, co zkrátka už s nikým jiným nenajdete. Už nikdy nenajdete v životě člověka, se kterým budete mít 30 let životních vzpomínek, kdy jste spolu procházeli ta nejkrásnější i ta nejnáročnější období svého života. A to má ohromnou hodnotu, to je obrovský poklad, který prostě nikde jinde nezískáte, než v tom vztahu s tím daným partnerem. A to všechno jsou informace pro ty, kdy oba jsou nakloněni tomu něco zkoušet a tam pochopitelně máte mnohem lepší startovací čáru, když oba ti partneři si řeknou třeba tak no sice se mi tomu moc nechce věřit, ale co, nemáme co ztratit, tak něco zkusíme a poslechnu si teda ten online program, nebo tak pojedeme na ten kurz, konec konců je to víkend, prostě 2 dny života, to jako obětuju a uvidíme, co se bude dít, ztratit nemáme co. Tak to bych všem ze srdce doporučila, nemusíte být nadšení, ale aspoň trošku zvědaví a dejte tomu šanci. A teď jsem ještě slíbila říct něco k té situaci, kdy tím aktivním partnerem, ten, kdo chce něco nového najít, něco zlepšit, něco zahojit, něco rozvinout, je jenom jeden z té dvojice. A ten druhý už nejeví zájem, tak jako to bylo v tom případě, který jsem četla na začátku. Já bych doporučila otevřít svoje srdce a sdílet upřímně svoje pocity, dovolit si se obnažit, nemluvit tolik o strategiích, o tom, pojďme spolu dělat to a to. Kdybychom spolu jeli na ten kurz, tak by se nám mohl zlepšit život. Pojď se mnou. A to jsou ty strategie a plány. Ale doporučila bych jít vlastně jako v sobě do hloubky a jít z kůží na trh v tom, co prožívám. Dovolit si pustit emoce. Dovolit si, aby ten druhý partner nebo partnerka viděli tu bolest, která je za tím vším snažením, tak jako je bolest na straně pisatele. Jehož příběh jsem četla na začátku. A to je to, co nás lidsky ohromným způsobem spojuje. To je to, co otevírá srdce i na druhé straně, abychom si dovolili být intimně propojení, protože ten příběh byl o tom, jak znovu najít to intimní spojení. Odcizili jsme se, moje žena se oddálila a už nemá chuť jít zpátky a nechce nic dělat. A já se vzdělávám, já se dívám na videa, strašně rád bych jel na retreat s ní, ale ona nechce jet. A moje doporučení je jít ještě hlouběji v tom, co cítím. Dovolit si vnímat a prožít a procítit i tu beznaději, tu hlubokou bolest. Tu bolest, že ztrácím ženu, se kterou jsem strávil celý svůj život, se kterou jsme vychovali několik dětí, se kterou jsme sdíleli tolik společných příběhů. A tímhle způsobem jí to srdce otevřít, vyjádřit jí, co všechno pro mě znamená. A muž, jehož příběh jsem četla, jí začal nosit květiny a dělat spoustu krásných věcí ve vztahu. A je možné, že ta žena si v duchu říká, no, ty kytky jsme měl nosit před 5 lety, teďka už je pozdě. A někdy zkrátka jsme v takovém rozpoložení, kdy víme, že dříve jsme po té blízkosti, náklonosti, pozornosti toužili, ale pak jsme se tak zavřeli, že už se nechceme znovu otevírat zpátky a říkáme si, teď už je pozdě. A tak já bych k těm květinám ještě přidala takovou hlubokou upřímnost toho sdílení ze srdce. Nejlépe tak, že si spolu sednete a kdy dovolíte, aby ty vaše pocity byly no, jako na dlani. A neskrývat nic, otevřít se v podstatě s celou hloubkou té bolesti, protože to, co jsem četla, je příběh muže, kterému se hroutí to nejcennější, co v životě má.
A to nám dovoluje, abychom se spolu potkali jako dva velmi blízcí lidé. Pro někoho bude těžké sdílet v kontaktu a byla by i možnost třeba napsat velmi otevřený, hluboký dopis. A já bych doporučila víc tu formu sdílení, ale vím, že jsou lidé, kteří jakmile mají promluvit naživo, tak znervózní, zavřou se a nedokáží vyjádřit toho tolik, co by chtěli. A tak třeba i ta forma psaní, do kterého vložíme svoje srdce, by mohla být tím, co pomůže otevřít to srdce na druhé straně. A pak bych doporučila i trpělivost. Asi vy z vás, kdo jste spolu byli 30 a více let, víte, že ten čas má, jako je to ohromný horizont a že tu a tam pár měsíců nějakého trápení nebo i rok, dva, že jste spolu už zažili taková jako temná údolí vašeho života a že třeba teďka je další takové údolí, kdy jeden nebo druhý prochází určitou vnitřní změnou, určitým vnitřním přerodem. Je to i doba, kdy většina žen prochází obdobím menopauzy a ohromně se mění jejich vlastní prožívání, tělesné, duševní. Jsou tam nové věci, jsou tam propady a někdy zkrátka jakoby ta touha měnit věci venku je snaha zachránit nějakým způsobem sama sebe, svoje prožívání. A trpělivost a takové to vědomí toho delšího horizontu života může být také pomocníkem. A poslední, co bych doporučila, je síla přání, síla modlitby, síla toho, že si znovu a znovu držíme svoji vizi toho, co bychom si přáli. V daném případě to může být ta vize pro společný vztah, jak by měl vypadat. A přání a modlitba, aby se zahojily ty bolesti a zranění, ke kterým v průběhu let nepochybně došlo. Přání, aby se srdce znovu otevřela a abychom mohli sdílet v lásce. Naše myšlenky a naše pocity mají ohromnou sílu. A to, že den za dnem znovu a znovu opakujeme vroucně svoje přání a udržujeme tu vizi vztahu, kde je láska, kde je propojení, kde je intimita, kde je znovu nalezená radost a vášeň, to má ohromnou sílu. Naše myšlenky a naše pocity a naše přání mají ohromný dopad. A zejména v obdobích, kdy nevíme kudy kam a vypadá to, že ta situace nemá žádné řešení, tak to přání a modlitba může být právě tím, co nás překlene přes to náročné období. I když vůbec nevíme, co by se mělo změnit, jak, tak dříve nebo později ty myšlenky a pocity dávají věci do pohybu, často úplně magickým způsobem. Já moc přeju muži, který takovým krásným způsobem se mnou sdílel svůj příběh a který byl schopný nazřít i spoustu věcí v tom vztahu, který prožil se svou ženou, vidět i, kde dělal chyby a poučil se z nich a získal inspiraci dělat věci nově a začal se učit věci nově, začal se učit, jak se ten vztah vlastně dělá, jak ty ženy vůbec fungujou, co ona ode mě potřebovala, aha, já jsem to tehdy nevěděl, já jsem to tehdy neslyšel. Tak klobouk dolů před takovým krásným přístupem a já moc držím palce, aby se ten příběh tohoto vztahu uzdravil a aby se podobným způsobem i uzdravila srdce těch, kdo prožívají ve svém životě něco podobného, tak aby namísto odstupu a odcizení v těch vztazích mohla znovu vzniknout láska a propojení a hloubka a intimita i vášeň a velká vděčnost za to, co jste společně v životě sdíleli a co ještě sdílet budete. A opravdu ze srdce posílám přání všem, kdo jste se něčeho takového ve svém životě dotkli nebo dotýkáte a přeju vám, abyste mohli pustit a nechat odejít to často zbytečné trápení nebo bolest, kterou si vytváříme ve svém životě
a abyste rychleji a snáze našli cestu do radosti, lehkosti a určité moudrosti a nadhledu, která k tomu životu taky patří. Pokud vás tohle video inspirovalo, sdílejte je, ať inspiruje i další muže, ženy a páry v podobných situacích. A já se budu těšit zase na viděnou. V mezičase můžete najít další videa, zejména k oblasti vztahu a intimity, ale i k dalším tématům na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková. Můžete se podívat na můj web denisapalečková.cz, kde najdete i živé programy, které nabízím pro ženy, pro páry i pro jednotlivce, a kde najdete i online program Tajemství šťastného vztahu a jak uspokojit ženu, které jsem vytvořila právě pro ty z vás, kdo třeba nemáte možnost účastnit se živého kurzu, anebo jste se účastnili, ale chcete ještě podpořit i svoje další vědění a načerpat nové perspektivy a začlenit do svého života nové zkušenosti. Posílám vám mnoho lásky a dobrých přání. Mějte se hezky.